Dobrý den. Ahoj. Vítáme vás po prázdninách a doufáme, že jste si je užili jako my. Dnes pro vás máme zásadní novinku. Vyhradili jsme si úterý a středu 3. a 4. 10. v Praze na konzultační dny. Aničko, pro koho jsou ty konzultační dny určené? Pro každého, kdo vlastní nemovitost a přemýšlí, co s ní. To znamená, můžete být někdo, kdo nemovitost má, prodává ji, prodej se z nějakého důvodu nedaří a toho dotyčného zajímá proč. Nebo to může být někdo, kdo nemovitost má, o prodeji teprve přemýšlí a řeší, jak nastavit cenu a všechno kolem toho. A za třetí to může být někdo, kdo nemovitost má, chce znát její hodnotu a zajímá ho, jakým způsobem se realitní trh vyvíjí a co ho do budoucna čeká. Ptáte se, proč jsme se rozhodli vám tuto možnost nezávazných konzultací zdarma nabídnout? Je to úplně jednoduché. Čím více máte na počátku informací, tím větší je šance, že se ve finále správně rozhodnete. A to platí pro všechny věci v životě a nejméně pro oblast realitního trhu. Kromě toho makléř tu není jenom proto, aby finálně zrealizoval prodej nebo pronájem vaší nemovitosti. Chceme být vašimi partnery i při tom rozhodovacím procesu. Tedy 3. a 4. října v Praze, konzultační dny. Zavolejte nám a sjednejte si svůj termín. Těšíme se na vás. Mějte se pěkně.